Víno a Jižní Morava jsou k sobě spojeny od nepaměti. Tradice, pohostinnost a nezaměnitelná chuť lahodného produktu přírody, to jsou hodnoty vinařství Moravčíkova vína, rodiny, jenž produkuje přes 50 druhů vín. V dnešním díle Den na farmě se nacházíme na jedné z nejkrásnějších lokalit České republiky, těsně pod Ikonickou Pálavou. A společně si ukážeme cestu jedné úspěšné vinařské rodiny. Tak pojďme na to! Váš podnik je ryze rodinný. Kdo všechno na farmě pomáhá a čemu všemu se vaše vinařství věnuje? Firmu založili rodiče nebo hlavně otec. Víceméně, kdy to bylo spíš takový koníček při práci. Začali jsme to budovat pomaličku, postupně sami. Rodiče, ti už jsou dneska v důchodovém věku, tak ti vypomůžou spíš s takovýma těma maminka s těma papírovými záležitostmi. Otec se nám hodně poradí jako do života, co se týká toho manuálně, už toho tolik nedá. Dneska máme vlastně dva kluky, jsou to švagři, takže zase rodina pokračuje. Jinak hlavní rozdělení enolog a agronom je tady vlastně bratr a já mám na starosti spíš tu ekonomiku. Potom tady máme nejmenšího pokračovatele, ten se stará o pořádek na dvoře, ale moc mu to nejde. Co je nejtěžšího na pěstování hroznu? Nejtěžší je prostě trošku bojovat, nebojovat, to se nedá, možná je to blbě řečeno, ale prostě poslouchat přírodu a dívat se na přírodu, jo? Protože počasí nás strašně ovlivňuje. Vlastně, když řeknu, vezmeme to v zimě, když nám přijdou mrazíky, tak nám vlastně můžou zmrznout očka. To je ještě docela dobrý, můžou vzít silnější mrazí, zmrzne nám celá réva vina a musí se vysadit celá znova. Důležitý není to o tom, jak všichni výrobci píšou, no prodejci, že jednou za 5 nebo 10 dní postříkejte. Je o tom, že ale musíme sledovat to počasí, které se nachází kolem nás. Takže tady se nacházíme vlastně v prostoru, kde jsou ty naše vína uložené. Teď se tady nachází 80 000 lahví. V podstatě co 2-3 koše, tak je jiná odruda, proto i barevně je to výrazný a vlastně je to všechno sluníčko naší Pálavy, je to tady vlastně z těch palavských kopců dovezené. Než se to sem dostane, tak to trvá víceméně třeba 2 roky, takže každý ročník má určitý dobu zrání a samozřejmě ty červený vína zrají nahoře v sudech, barikových sudech a ty klasický jdou hned vlastně k zákazníkům. Takže ale minimálně kromě svatomartinských půl roku to leží na tancích a potom do roku tady v tom skladu. Většina farm, které jsme navštívili, používá moderní technologie. Jaké technologie používá vaše vinařství? Hromadu věcí nahrazujeme vlastně tou technikou, jo, ale samozřejmě o tom vypěstování kvalitní suroviny, tak je to i určitě u ostatních rostlinných farm. Když chcou něco dělat kvalitně, tak tam musí o tom obětovat hodně času, hodně ruční práce. Ta zemina, ta půda, vlastně, která na to víno a ten revový keř je prostě nejdůležitější pro nás. Náš průřez je vlastně od suchých až po sladká vína. A tam je trošku ten problém udržet ty sladká vína, aby se nám nerozkvasily tady tyto věci, tak tam se používají speciální filtry, ale nedáváme žádné stabilizátory, nic prostě, co jsme do toho vína dávali. Takže všechno nám pomůže tady ta řízená technologie a speciální filtry. Jo, takže snažíme prostě moderní technologii, ale aby jsme to víno nechali co nejvíc přírodní. V rámci obdělávání vinic, jakou techniku používáte? Vybíráme ty traktory takové prostě, které mají vysoké přístupy, které jde vlastně namontovat hromadu nářadí, které vlastně většinou potřebují hodně vlastně oleja, jo, hydraulického, takže musí být dobře ovladatelný a hlavně výkon oleja, aby tam mohly být další ty zařízení, které na to potřebují. Samozřejmě nedosahujeme tolik keřů, jak mají třeba ve Francii, kde mají 10 000 keřů, my máme kolem 5 000 keřů na hektaru. Tím pádem potřebujeme trošku speciální traktory vlastně do vinic, jo, které můžeme asi vidět, které se nacházejí tady za nama. Jo, takže vlastně se používají do té vinice a vlastně na tyto traktory vlastně jde připovat různé zařízení, vlastně, kterým vlastně se snažíme ty vinice obdělávat, aby jsme usnadili tu ruční práci. Traktory jsou úzkorozchodné, jo, a samozřejmě důležitý taky musí být výkon a
poslední řadě, když jsme začínali v těch rokách, takže nějaké ty traktory nebyly a samozřejmě jelo se spíš o to, aby nějaký traktor byl, aby se to usnadnilo, ale teďka už se snažím, aby tam byl i komfort v tom traktoře. Jo. Prostě ta technika jde o tom, že dřív stačily třeba nějaké 30-40 koňové traktory obdělávat, ale jak už jsem bavil o tom, že potřebuje hodně hydraulických okruhů a tyto věci, tak ty traktory už musí být třeba kolem výkonu, kolem 90 koní. Jakou roli hraje mulčování ve vinici? Takže mulčování je o tom vlastně samozřejmě udržování vinic pro sebe, aby nezarostly travou a hlavně důležité je poslouchat trošku tu přírodu a čím větší porost, tím větší odpar vody. Jo. Samozřejmě réva vina je samozřejmě trošku suchomilná, ale samozřejmě v těch ročníkách, když je nedostatek vláhy, tak prostě i posečení vlastně po mulčování trávy je hodně důležitý na časování. Jo. Samozřejmě část se opařuje přes listy, ale samozřejmě, když se půda je holá, tak se taky odpařuje. Jo. Takže je to docela důležitá věc a hlavně nebavíme se jenom o mulčování ve vinici, jako likvidování plevele, ale samozřejmě, když se ožíná zbytky vlastně z révy a vlastně, když se probíhá zimní řez, tak je vlastně drcení révy. Hlavně mulčování je o tom, že neodvádíme žádné živiny vlastně, když řeknu, přímo z vinice, ale všechno se rozdrtí na malé kousky, což můžeme tady vidět a všechno se vlastně rozpadne a zase se vrátí zpátky do půdy. Jo, takže všechno zůstává vinice, z vinice se fakt odvážou jenom hrozný, jo, které vlastně jsou nějaké slupky, které se taky vracejou a taky se to může všechno zamulčovávat, takže to je docela důležitá věc, prostě to nechávat toho zelenění. Jo. Samozřejmě zase někdo může navrhnout, a že bychom mohli udržovat černý úhor, který můžeme vidět vedle, ale o tom, když se podíváme tady po naší krajině, kde se nacházejí docela dost kopce a jsou svahy a samozřejmě jsou přívalové deště, tak zase nám dělají to, že nám vlastně odvádí půdu, eroze a tady tyto věci a ten zamulčovaný pruh nám zabezpečí to, že eroze nevzniká, takže nám to rozbije, takže je důležité vlastně tady to uchovávat. Jo. Dá se tedy říct, že nabízíte služby od A po Z, kdy vy vypěstujete hrozny, poté vyrobíte víno, ale také s klienty potom následně dokážete i degustovat v penzionu, ve kterém se vlastně nacházíme. Co byla ta myšlenka, ta konečná, vlastně, co je vaším cílem? To gro, ta myšlenka je, že chceme ukázat vlastně, jak se daná odrůda chová v mikroregionu pod Pálavou. Takže vlastně veškeré vinice, které vlastníme, které vyrábíme, ty vína vyrábíme, jsou tady z katastru většinou horních a dolních Věstonic. A vlastně chceme ukázat takový ty vozovkách teroární záležitosti. Takže když to řeknu třeba za ročník teďka 2020, máme 50 čarží, 50 druhů vín, všechno jsou to vína s přívlastkem, takže všechny hrozny vlastně dozrály na vinici. Tím, že tady je hodně toho vápna, tak ty vína jsou ovocný, jsou zajímavý, proto se hlavně věnujeme bílým a dneska růžovým vínům. Bohužel zákazníci dneska třeba na růžový trošku zapomínají, ač byl velký boom, tak jak byl barikový velký boom. Dneska růžový odchází, což si myslím, že je škoda, protože v růžových dneska patříme mezi špičku na světě. Ne, nebudu se teď bavit, teď se nebavím o Gretě, jenom o našem vinařství, bavím se celkově o vinařství tady vlastně hlavně na Moravě. Pro mnohé z nás je víno životním stylem a možností, jak se ještě lépe vychutnat momenty s přáteli. Pro vinaře je to však nikdy nekončící výzva k novému poznání. Doufáme, že jste si dnešní cestu za vínem užili a těšíme se na vás v dalším díle Den na farmě. Tak ahoj!